o trošku dříve, než nastane půlnoc, ale i přesto jsem opravdu utěšen. Rok 2022 byl pro mnohé z nás poněkud složitý. Co se týče mě osobně, tak já ho beru jako rok turbulentní, protože ze začátku nás trápily nás problémy. Dostali jsme se do vedení města a já za sebe to beru jako velký závazek. Chtěl bych vám teda ještě jednou popřát hodně zdravíčka, štěstíčka do roku 2023. A samozřejmě si myslím, že toto přání můžu tlumočit i za své kolegyně. Na zdraví. Thank you.